přátelé, vás vítáme na dnešním zápase v Pittsburghu, kde nastupují Washington Capitals a Pittsburgh Penguins domácí. Tady máme Petra Bondru, který tady nastupuje. Tady máme Gončara, Sergej Gončar, obrovský chlap, který tam bourá mantinely i s protivníkem kolikrát, a tady je Michal Pimoňka a Olaf Kelsik do branky. Takže to je sestava Washingtonu a máme tu sestavu Pittsburghu. Tom Barrasso v brance, jak jinak. Rick Tuckett a Arnold Kamec, veterán, který hraje za Pittsburgh už kolikátou sezónu a má dva Stanley Cupy s Chicagem Blackhawks, takže to je už velká rarita. No a máme tu Maria Lemieux, Roba Browna a Jaromíra Jágra, českého kluka, který přišel do Ameriky a bourá tady doslova stadiony. Takže uvidíme, co se bude dít v tomhle zápase, který je jeden z prvních o Stanleyho pohár. No a máme se opravdu na co těšit. Jaromír Jágr na svém místě, na pravém křídle. Ještě není, tam se projížděl na druhé straně. Tak to se taky nevystane. Nicméně máme tu Ricka Tuckett, Roba Browna a Roda Kadlece, který jsou na svých místech už. A Mario Lemieux s Michalem Pivoňkou se přetnou ve středovém kruhu uhazování. Tomas Johnson, ten bude obrovskou pojistou, co se týká zadních zad. Takže začínáme. Začíná se zápas o Stanleyův pohár, ale ne ještě jeden z těch prvních kol, takže máme tu tuto sérii Pittsburghu proti Washingtonu. Je tam Petr Šťastný, krásně vystřelil, ale bohužel to bylo trošku mimo. Petr Šťastný přihrává Bondrovi. Bondra nezachytil, potom už u toho mantinelu tak, jak by chtěl. Je tam Jaromír Jágr a znovu tam byl perfektně už teď Lemieux připravený. Petr Bondra, Šťastný, Arnold Kadlec, Rick Tuckett. Michal Pivoňka, joj, to byla šance. Šance, ale nedal gol. Dobře tam je Petr Bondra, dobře Brown zatím. Mu tam vykrývá prostor a kotouče mezi diváky, takže se bude vhazovat. Tam, kde kotouče má vypad. No a bitva pokračuje. Petr Bondra lečo, krásně lečo. Je tam Arnold Kadlec, Končar a Bondra měl velkou šanci teďka do branky, ale Petr Šťastný, Kadlec, Šťastný. Ne, ten se tam nedostal nakonec tomu kotouči. Kadlec, Jágr zkusil to, ale Gončar byl proti tomu, aby... A je to mál! Michal Pivoňka přece jenom! Michal Pivoňka, tak to bylo nečekaný. Myslel Rob Brown, že to půjde na druhou stranu, ale Michal Pivoňka krásně. Jeho první gól v této sérii. 1-0. Takže jdeme na to. Rob Brown, Jaromír Jágr. Bondra. Lemieux vystřelil, ale úplně mimo. Takže další kotouč mezi diváky. No a hladovat se bude znovu ve středovém kruhu. 1-0 vede Washington Capitals. Gončar, Jágr. Ještě Jágr to zkusil, Lemieux nedal. Jágr, Rick Tuckett tam najíždí, ale netrefil se. Petr Šťastný. Jágr, no! Tak tohle to byla šance jako hrom, ale Jaromír Jágr využil. Takže 1-1. Krásná střela přímo do branky, kde to Olaf Kelsik nečekal takhle rychle a rovnou z vole to Jaromír Jágr napál, takže parádní gól, 1-1. 1-1, jeho první gól v této sérii v letošním ročníku Stanleyova poháru.
tak mi to tak celé pohár je vlastně nová soutěž, co se týká vždycky ty sezóny, protože sezóna základní je NHL. Samozřejmě klasická, 42 zápasů tady v tom případě, ale ten Liv pohár je vlastně úplně jiná gól, úplně jiná soutěž, vlastně už je to playoff, takže a Thomas Johnson zvyšuje na 2-1, krásná střela, která zapluva Thomas Johnson. Gol, je to 2-2. Tak přece jenom Mario Lemieux vyrovnává na 2-2. No a zápas určitě bude pokračovat ve stejném duchu v tomhletom bojovém, protože se zatím se přetahoval o každý gol a krásný gol! Tak tohle byla nádhera! To bylo přímo do winglu od Michala Pivoňky. Tak teď se nám to sype ty góly jako hrom. Máme tu 3-2 pro Washington Capitals, ale další gol! Tak to není už možný! 4-2 Michal Pivoňka rovnou z buly. To napálil do mantinelu a Michal Pivoňka má hat-trick. Hat-trick, 4-2 a vede Washington Capitals. Michal Pivoňka, Petr Šťastný, Petr Bondra, tyhle dva Slováci. Československý útok, tak to je taky jedna z rarit NHL, ale není to tak velká rarita, protože borci Československa vévodí světovému hokeji už dlouho. Doufejme, že ještě dlouho vévodí budou. Znovu byl to touč mimohradský pokul Jaromír Jágr. Jágr! Petr Bondra. Nebo Petr Šťastný. Tak. Znova tam je. Dobře. Karel Johnson, nebo Tomáš Johnson, pardon, ale krásně ho vlastně si chytil. Tak tohle to je přesně to, co potom tomu týmu obrovsky pomáhá, protože perfektní výkon brankáře, to je samozřejmě základ k úspěchu a Vlastel si teď ukázal, co umí. Mario Lemieux, ne, teď se nedostal ke střele, Vlastel si rozehrává až na Petra Šťastného. Petr Šťastný cíli, je to gol, není to gol, je to gol! Tak 5-2 nakonec. Petr Šťastný zvyšuje na 5-2. No, tak tohle to vypadá už bledě s Pittsburghem, ale ještě není všemu konec, Gončár. No a Pivoňka, krásně ty tom Barasovi chytal, Pivoňku. Michal Pivoňka Kladeňák, který přišel do Spojených států nelegálně tehdy, v 85. roce. Krásný gol, 3-5! Máme tu krásný gol od Arnolda Kadlece, který nekompromisně napálil to touč a slyšíte tu jeho odezvu, když to teď ještě vidět jednou na tom na obrazovce diváci. Takže znova hazování je tady. Dobře. Jágr. Jágr znovu. Ještě Jágr, také. Jágr. Mario Lemieux, gol! Tak ten levo, krásnej! Tak pozor, také tam Mario Lemieux tam přihrávali a Mario... Také to Jaromír Jágr přihrávali a Mario Lemieux střílí úžasný gol. 4-5. Jak jsme říkali, ještě není nic vyhráno, ještě není nic ztraceno. Mario Lemieux další obrovská střela. Petr Bondra, Ritzakec, bohužel, a Gončar to perfektně vystihl, tam to bylo odkrytý, Rob Brown se nestačil vrátit a nepohlídal si Sergeje Gončara s touhletou střelou, která zvyšuje vedení Washingtonu na 6-4, takže to je další počin k tomu, aby Washington Capitals dneska odvezl
první vítězství z této série. Série se samozřejmě hraje na 4 vítězná utkání, takže tam bude ještě dost času na to, kdyby náhodou Pittsburghu to teďka uteklo doma, aby si to potom vylepšili. Ale zatím teda... Je to tam! Je to tam znovu! Rick Tuckett a Mario Lemieux. A Jaromír Jágr samozřejmě tam u toho byli, u tohohle gólu, takže... Znova Mario Lemieux už má hat-trick. Tak, to je výborný. 6-5 a běží nám poslední minuty zápasu a to si myslím, že bude hodně teďka. Gól! No tak to je nádhera. 6-6 dává podobu výsledku Arnold Kamec svojí celou. No a teď to bude zajímavý. Teď to bude zajímavý, protože teď to bude teprve ten obrovský. A je to tady! To snad není pravda. Tomas Jonsson 7-6. Tomas Jonsson 7-6. No, tak tohle to ještě bude hodně zajímavý, jak to dopadne. Michal Pivoňka, ještě Pivoňka, škoda. Pro Brown, Michal Pivoňka, krásně Barasov chytil. Krásně teďka Barasov chytil. Rick také. Dobře, a teď tam je, dobře. Jaromír Jágr tady, Rick také. To je pohled malinko zblízka, ale je to nádherný hokej. Petr Šťastný, Petr Bondra, drží v útoku, ten Šťastný víte, který zbývá. No ale není to dobrý zatím pro Pittsburgh. Jaromír Jágr zkouší, co by mohl ještě nemyslet, ale Rick také mu nevrátil toto už zavčasu, aby udělali nějakou lepší kombinaci. Jágr. Znovu je tu Petr Šťastný. Není to gol. Ještě Petr Šťastný. Znova tam byl. A máme tu sirénu, je tu konec zápasu a Pittsburgh Penguins doma podlehl týmu, který... Tak, teď nám tady blázni trošku tabule, ale nevadí. Každopádně Pittsburgh Penguins jdou skleslí do kabin, protože prohráli 7-6 na svém ledě s Washington Capitals. Washington se tady raduje, má obrovskou radost z toho, že povezou do Washingtonu první vítězství z tohohle zápasu nebo z této série. No a Pittsburgh bohužel odchází do kabin hodně sklesle. Je to škoda, protože ten hat-trick Maria Lemieux byl fantastický. Tři body se připisují Jaromír Jágr, který dal gól a na 2 přihrál, ale bohužel. Takže máme tu ještě jednou vítězný tým. Washington Capitals 7-6 vítězí v Pittsburghu. No a my se s vámi loučíme. Mějte se krásně a sportu zdar a hokej zvlášť.